posledním příspěvku tohoto zpravodajství z vás zavedeme na fotbal. Utkání se hrálo v Moravských Pínicích s místním SK, které hrají v bílých dresech. Hosté z Lažánek u Brna hrají v modrých. Oba soupeři hrají třetí třídu okresu Brno-Venkov. Natočili jsme posledních asi 30 minut utkání, vy uvidíte v sestřihu to nejpodstatnější z dění na hřišti. Oba soupeři hrají se střídavými úspěchy a je to vypovídající i v tabulce po odehraných 21. kolech. Jsou sousedé ve spodní polovině tabulky. Toto utkání vyhráli hosté 1-3, když o branky se podělili Radim Hájek za domácí a za hosty byli autory branek Kozel, Sova a Aleš Lunda. V příštím kole zajíždí Moravské Kníce do Deblína, Lažánky hrají doma s B týmem Zastávky. V následujícím čase budeme zajímavé momenty v utkání sledovat bez komentáře. Ten fotograf taky platí? Já se k tomu nemám. Dobrý mamon! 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 Dobrý mamon!
Thank you.